Co si? Kde byl hadr? Hledej hadr. Co si? Ty máti. Pojď k Orsině, vole. Dělej. To je jak kdyby tě píchala, vole. Krutý sex. Slíká, vole. Tě to tráv. Hejku, chytni za ocas. Čekej, já to mám moc přiblížený. Čekej, jo, já to oddálím. Ty chceš zápas. Si myslíš, že je hadr tvoje bunda, vole? No, už jdu za ten ocas. No, tak se nehejbej. Stoj. A Jona, stoj. Počkej, já musím natáčet taky. No, ty si. Končíme.